Technická správa komunikací hlavního města Prahy po zimní přestávce zprovoznila všechna pítka, která má ve své správě. Před hlavní turistickou sezónou se tak do fontán a kašen vrátila voda. Pítka nám fungují pouze od května do října, a to i z technických důvodů. Když začíná zimní sezóna, tak pítka zazimováváme, tak aby nedošlo k poškození technologie, která napájí tyto pítka. Ke standardní údržbě ale patří také pravidelné čištění fontán i pítek, které technická správa komunikací provádí jednou týdně. Do toho čištění patří nejenom samotný odtok, ale také seřízení výše tryskání vody a kompletní vyčištění technologie, tak abychom vlastně zajistili hygienické podmínky pro užití těchto pítek. Tak já jsem moc ráda, že ty pítka tady jsou, protože když je horko, tak se člověk může napít. A já jsem žila velký čas na Floridě a tam všude ty pítka jsou a je to úplně normální, že v teplém počasí se lidi můžou osvěžit a napít se. No, když mám žízeň nebo když je horko, tak se opláchnu. Já si myslím, že to má svoji funkci takhle v tom městě, když je sucho, horko, jo, to je super se opláchnout. Já jsem ráda, že tady ty pítka jsou, protože kolikrát, když nemám já vodu, tak osobně se jdu napít. Celková údržba i provoz pítek a kašen vyjde ročně na stovky tisíc korun. Například za loňský rok vyšla spotřeba vody na 460 tisíc. Další peníze pak přijdou na údržbu a případné opravy. Kristýna Svobodová, Televize Praha.